Informace ze všech koutů Česka. To jsou regionální zprávy. Vítá vás u nich Natálie Forsterová. A co dnes uvidíte? Vedení hradu Křivoklát chystá novinky pro návštěvníky. V Chebu má nově vzniknout přes 80 stavebních parcel. A základní umělecká škola v Roudnici nad Labem slaví 80. výročí. 20 tisíc. Tolik aut bylo v minulém roce odtaženo v ulicích metropole. Co bývá nejčastější příčinou odtahu a jak postupovat, když zjistíte, že se vaše auto ocitlo na odtahovém parkovišti? I to se dozvíte v následující reportáži. Od roku 2009 klesl počet odtažených vozidel v Praze ze zhruba 68 tisíc na loňských necelých 20 tisíc. Vyplývá to ze statistik správy služeb hlavního města Prahy. Nejčastěji jsou odtahována auta parkující na místech pro handicapované a v některých případech i v modré parkovací zóně bez příslušného oprávnění. Městská policie může ze zákona nařídit odtah pouze ve dvou případech, a to v případě, kdy vozidlo tvoří překážku silničního provozu, nebo pokud stojí na vyhrazeném parkovacím místě. Z jiného důvodu strážník nařídit odtah nemůže. V případě odtahu je vozidlo převezeno na jedno ze 6 odtahových parkovišť. O jeho přesném umístění se rozhoduje na základě aktuální obsazenosti. V případě, že řidiči mají podezření, že jim bylo vozidlo odtaženo, mohou využít naši aplikaci na webových stránkách, kde si zadají pouze registrační značku a tam jim naskočí adresa parkovacího místa, kam bylo vozidlo odtaženo, nebo po případě mohou využít bezplatnou tísňovou linku 156 a tam jim operátor samozřejmě sdělí adresu odtahového parkoviště. Po případě se může obrátit na operační středisko správy služeb hlavního města Prahy na čísle 222 027 000. Od 1. března roku 2013 je cena za odvoz auta na odstavné parkoviště stanovena na 1900 korun. Řidič odtaženého vozidla musí dále zaplatit poplatek za parkovné. Ta je podle toho, kolik dnů je auto odstaveno, od 50 korun do 400 korun za den. Když se jedná o takzvaný technický úkon, tak je částka stanovena na 1300 korun. To znamená, že auto je pouze přesunuto a následně vráceno zpátky. Dělá se to tak například u blokového čištění. Podobné ceny za odtah má většina krajských měst. Méně však zaplatíte například v Plzni nebo Ústí nad Labem. Divadlo, filmy, trhy, akce pro veřejnost a další. To vše čeká návštěvníky jednoho z nejzachovalejších královských hradů u nás. Vedení hradu Křivoklát pro letošní rok ale chystá i řadu novinek. Některé z nich vám prozradíme v následující reportáži. Jaro už klepe na dveře a řada turistických zajímavých míst opět otevře dveře veřejnosti. Na nadcházející sezónu se chystají i na hradě Křivoklát. Otevře se krátká gotická část, kde je vlastně zkrácená prohlídka hodná pro rodiče s dětmi, anebo velký okruh celým hradem, který máme na 100 minut, a to je včetně hradeb a věže. Novinkou pro letošní rok bude speciální prohlídkový okruh celým hradem. Budou to veškeré přístupné i nepřístupné prostory na hradě, včetně půdy, hodinového stroje, ochozu a tak dále. Takže ta prohlídka bude tak na 3 až 4 hodinky. S průvodcem bude omezená kapacitně a bude to v podstatě takový jako celodenní zážitek tady na Křivoklátě. Veřejnosti dosud nepřístupná místa nás zaujala, a tak jsme se v doprovodu průvodců na některá z nich vydali i my. Tady se nacházíme u torza hradního opevnění a takzvaného Manského domu, což byl přesunutý dům vlastně před hradbami hradu a chránil vlastně přístup tady přímo do areálu celého hradu. Ten areál celý, nebo tady tohle torzo, se nám dochovalo z 15. století, kdy vyhořelo. Podobně jako v předešlých letech se i letos v prostorách hradu bude konat řada akcí. Tou nejbližší a zároveň jednou z největších jsou knížecí Velikonoce. Na nádvoří hradu od Velikého pátku 19. dubna do neděle 21. dubna bude pro návštěvníky připraven tradiční program. To znamená kejklířská vystoupení, máme tady zpívání pro děti nebo tentokrát folklorní soubory. A samozřejmě během toho programu mohou návštěvníci navštěvovat náš velikonoční jarmark. Ten se nachází opět na tomto nádvoří, ale také v přilehlých vnitřních prostorách, kde je skutečně rozličné zboží od dekorací až po občerstvení nebo třeba popletení pomlázek. Křivoklát je jedním z našich nejnavštěvovanějších
hradů láká domácí i zahraniční návštěvníky, a to na rozdíl od řady jiných památek i v zimním období. V loňském roce prošlo hradem 109 tisíc platících návštěvníků, což se bavíme o návštěvnících, kteří prošli na prohlídky, a samozřejmě nádvoří je volně otevřeno pro veřejnost, takže ta návštěvnost je mnohem ještě vyšší. V zimním období je hrad otevřen veřejnosti pouze o víkendu, a to vždy od 12. do 15. hodiny, kdy každou hodinu probíhají prohlídky gotického paláce. Od 31. března pak lidé budou moci procházet i zbylé prohlídkové okruhy. Velký nedostatek bytů a domů v Chebu podnítil řadu investorů. Některé plochy jsou nyní v lokalitě zvané Zlatá Louka 2. Vzniknout zde má přes 80 stavebních parcel. Rada města Chebu se na svém posledním únorovém jednání zabývala záměrem prodeje pozemků v lokalitě budoucí Zlaté Louky 2. Soukromý investor zde chce vybudovat desítky stavebních parcel. Město vlastní necelých 20% pozemku a chce po developerovi, aby vyřešil dopravní napojení celé oblasti nad rámec jeho povinností. Tato část, zhruba kde stojíme, je pozemek města, ale větší část toho pozemku je v soukromých rukou a je zde připravován developerský projekt na cirka 80 nebo přes 80 parcel pro individuální výstavbu pro rodinné domky. Připravuje to soukromý developer a potřebuje k tomu, aby tento záměr mohl realizovat, tuto menší část městských pozemků, na kterých částečně samozřejmě budou také ty parcely, ale částečně, aby to celé bylo možné realizovat, je potřebné vyřešit vjezd nebo prostě celou komunikační připojení z vlastně tady hlavní silnice na Františkově lázni. Celá ta záležitost by měla být řešena tak, že místo té nevyhovující nebo poměrně i ošklivé vlastně ulice, to je vlastně vede do Dvořákovy dolů na sídliště na Zlatý vrch, by vlastně měla přímo od té křižovatky vést rovná dvoupruhová s jedním chodníkem komunikace, která by měla vlastně převzít obsluhu v současné době poměrně úzké a nevyhovující ulice Dolnické. To znamená, by měla obsloužit nejenom ty nové parcely, které tu jsou, ale již existující lokalitu Zlaté Louky. A měla by vlastně převzít tu nosnou část té komunikace, čili ten hlavní provoz. Součástí bude, prostě napojí se až na konci do Zlaté, na tu stávající Dolnickou, kde myslím má vzniknout kruhák. Na této komunikaci také bude připravena vlastně autobusová zastávka pro uvažovanou budoucí linku MHD, která by opět obsluhovala jak tu novou výstavbu, tak stávající vlastně Zlatou Louku. Nové napojení na křižovatku ulic Ašská a Dvořákova bude páteřní a k němu přibude i další komunikační větev zhruba v polovině pozemku. Odlehčí se tak ulici Dolnické. Cenu za realizaci pak město odečte z kupní ceny za své pozemky, které developerovi z Chebska prodá. Mezi absolventy základní umělecké školy v Roudnici nad Labem patří nespočet vynikajících hudebníků i pedagogů. Škola letos slaví už 80. výročí od svého založení a doufá, že se s mnohými z nich opět setká při oslavách. Žáků, 40 pedagogů, vlastní dechový a taneční orchestr, úspěchy žáků výtvarného zaměření a aktivní literární dramatický obor. Takto se dá shrnout současné působení základní umělecké školy v Roudnici nad Labem, která letos slaví už 80. výročí. Na vzniku tehdejší městské hudební školy VB Aima se významně podílel i její první ředitel. Kamil Pavlík školu řídil po celá válečná léta, poté odešel na Teplickou konzervatoř. Naše škola měla vždycky to štěstí, že tady ředitelé měli možnost působit v dlouhodobém horizontu a proto po sobě zanechali hodně práce. Asi nejvýznamnější pedagogický rozkvět naší školy byl za ředitelky Věry Rybové, což byla klavíristka, která školu posunula na vysokou úroveň a i v rámci celého okresu. Věru Rybovou vystřídala v ředitelské židli Rudolf Fleisig. Díky němuž byl v roce 1976 při Lidové škole umění založen dokonce dechový orchestr mladých, který úspěšně působí dodnes. Celkově se škola specializuje na souborovou hru a je tak zároveň jednou z mála škol, která drží velký dechový orchestr. Kromě toho zde působí i taneční swingový orchestr. V současné době má škola také kromě
3 budov v Roudnici nad Labem i 4 odloucená pracoviště mimo město, kde působíme na tamních základních školách. K tomuto kroku jsme přistoupili proto, abychom to základní umělecké vzdělávání přiblížili i dětem, které nemají možnost dojíždět do Roudnice, ale spádově sem patří. Zaměřme ještě krátce do historie. Školou totiž prošlo mnoho úspěšných hudebníků a pedagogů. Mohu zmínit z dlouhé řady několik jmen, například klavíristka Zora Křičková, houslista Tom Klár, klarinetisté Jaroslav Kopáček a jeho syn Tomáš Kopáček, dále houslisté Pavel Eret a Věra Eretová, nebo zpěvák Petr Matušek, či trumpetista Jaroslav Rouček. Jednou z nejvýznamnějších osobností, která vlastně získala základy na naší hudební škole, je vynikající klavíristka Jitka Čechová, která se proslavila po solové dráze i v mezinárodním měřítku. Za historicky nejúspěšnějšího absolventa roudnické zušky můžeme považovat výbornou flétnistku Elišku Hejhalovou, která si jistě nenechá ujít ani blížící se oslavy 80. výročí školy, které začnou 29. dubna. Celý ten měsíc těch oslav má asi, řekl bych, takové dva vrcholy. Jeden je 11. května, kdy právě vystoupí naše dva orchestry na společném koncertě. A na tento den bych pozval opravdu rád srdečně všechny bývalé absolventy a pedagogy, aby přišli k nám do školy, protože od 4 hodin bude pro ně budova na Rvačově otevřená, budou mít možnost si prohlédnout třídy, kam chodili učit, anebo se chodili učit, budou mít možnost se tady příjemně občerstvit, popovídat si, nahlédnout do všech kronik školy, kronik orchestrů. V tentýž den se bude konat také společenský večer. Široká veřejnost pak může navštívit 31. května koncert v rámci celosvětového happeningu ZUŠ Open, kde se kromě sborů představí i literárně dramatický obor a interaktivní výtvarné workshopy. V průběhu dubna a května probíhá v rámci oslav také výstava výtvarných prací a výstava o historii školy. Na Uherskohradišťsku dodnes žijí potomci lidí z období Velké Moravy. Vyplývá to z unikátního antropologicko-genetického výzkumu, při kterém odborníci přednedávnem odebírali dobrovolníkům sliny pro porovnání DNA. V Uherském Hradišti Sadech se pohřbívalo už v 9. století, tedy v době Velké Moravy, ale i v následujících 3 až 4 staletích, kdy na místě stál kostel. V jeho okolí bylo pohřbeno více než 870 lidí. Jde tedy o nejrozsáhlejší kostelní pohřebiště z dané doby v České republice. Archeologové porovnávali DNA 340 dnes žijících lidí a 75 vzorků získaných z kosterních pozůstatků ze zmíněného pohřebiště. A výsledek byl více než unikátní. Zjistili, že 18 respondentů je z největší pravděpodobností potomky lidí z doby Velké Moravy, případně z následujícího období. Víte, já jsem předpokládal, že možná jeden, možná dva, a bylo by to krásné. A ono se ukázalo, že těch zhod bylo 18. A to je číslo, které daleko, daleko, daleko překročilo moje očekávání, a nejen moje, ale i očekávání třeba mých kolegů, archeologů, historiků z Čech, Moravy, Slovenska, prostě všech. Překvapení. Výzkumu se účastnili muži i ženy z vybraných měst a obcí Uherskohradišťska a okolí. Šlo mimo jiné o nositele příjmení, o němž se v obcích traduje, že svým původem sahá hluboko do minulosti. Odborníci se při výzkumu obraceli na lidi, jejichž rodiny žili na zmíněném území v 16. a 17. století, což mohli prokázat například zhotovenými rodokmeny. Mezi nimi byl i pan Vlk z Uherského Hradiště. Odpověď je, že můj rod tady v podstatě je nepřetržitě skoro 1200 roků. No a je z toho radost a je to zajímavé a teprve to musíme tak třebat. Genetický výzkum představuje jen část celkového zkoumání pohřebiště v Uherském Hradišti Sadech. Kromě archeologických nálezů se odborníci zajímají například o stravování lidí žijících v raném a vrcholném středověku, zabývají se antropologickými výzkumy i historickými studiemi. Je už jenom kroučínek k tomu, že věřím, že na tak za 2 roky to bude jedno z hlavních témat časopisů třeba typu Nature nebo Antiquity. To znamená vysoce bodovaných, vysoce hodnocených, bych řekl vědeckých periodik, a že to vzbudí
velice náležitou pozornost i ve světě. Výstupem zkoumání bude knižní trilogie nazvaná Uherské hradiště Sady s podtitulem 500 let křesťanství ve střední Evropě. Její první díl by měl podle Galušky vyjít ještě letos. A to už je z dnešního vydání regionálních zpráv všechno. Děkujeme vám za pozornost a na viděnou příště.